toho, co si uchováváme. Může žena, jejíž celý život byl postaven na lži, někdy zasloužit lásku muže, kterého měla tato lež zničit? Do ambasády dorazila v úterý v březnu, když se Buenos Aires teprve začínalo zbavovat posledního letního horka. Pod paží nesla kožené desky a měla klidný výraz, který nic neprozrazoval. Všiml si jí ve chvíli, kdy prošla bránou, ne proto, že byla krásná, ačkoliv byla, ale proto, že procházela místností tak, jako většina lidí prochází prázdnou ulicí, jako by se na ní nikdo nedíval a nikam nespěchala. Byl kulturním atašé. Byla nová tlumočnice přidělená do jeho kanceláře. A během 3 dnů si byl jistý, že něco skrývá. Naučil se číst ticho. Byla to profesní nutnost, druh dovednosti, který se pomalu hromadí během let strávených sezením naproti mužům, kteří říkají jednu věc, zatímco jejich ruce říkají něco jiného. Větší část jednoho desetiletí strávil na diplomatických postech po Evropě a Jižní Americe, kde zastupoval vládu, která po něm požadovala přesnost, trpělivost a neviditelnost. Ve všech 3 byl dobrý. V čem nikdy dobrý nebyl, bylo pustit otázku, jakmile zakořenila. Ona byla otázkou, která zakořenila okamžitě. Její portugalština byla bezchybná. Její němčina příliš plynulá na to, aby byla náhodná, příliš pečlivá na to, aby byla rodilá. Když tlumočila, vybírala slova tak, jako chirurg vybírá nástroj, přesně, záměrně, beze zbytku. Nikdy se nesmála v nevhodných chvílích. Nikdy nezamrzla. Ale někdy během dlouhých přestávek v jednáních ji přistihl, jak hledí do prázdna s výrazem tak tiše zdrceným, že se zdál patřit úplně jiné ženě, takové, která přežila něco, co dosud nepojmenovala. Do Buenos Aires přijela, aby zmizela. To byla ta upřímná verze, kterou si říkala v noci, když město konečně utichlo. Svůj nový život si vybudovala tak, jako se staví zeď, kámen po kameni, počínaje jazykem, pak jménem v dokumentech, poté pracovními referencemi a nakonec pečlivě vytvořenou minulostí, která vysvětlovala její plynulost, aniž by vysvětlovala Vídeň. Neplánovala pracovat na ambasádě. Neplánovala se s ním setkat. Problém, jak rychle zjistila, byl v tom, že v ní vyvolával touhu být upřímná. Ne velkolepým, zpovědním způsobem, ale po malých krocích, tak jako sluneční světlo mění místnost tak postupně, že si toho nevšimnete, dokud nezmizí stíny. Kladl otázky, na které by nikoho jiného nenapadlo se ptát. Pamatoval si věci, které zmínila jednou a nikdy je neopakovala. Nosil jí kávu tak, jak ji měla ráda, ještě než mu řekla, jak ji má ráda, jednoduše proto, že dával pozor. A pozornost, to se naučila už dávno, byla nejnebezpečnějším darem, jaký jí kdo mohl dát. Bylo jí 19 ve Vídni, když se svět rozpadl. Její otec byl archivář, tichý muž oddaný uchovávání dokumentů, které považoval za nenahraditelné. Na podzim roku 1938 učinil rozhodnutí, kterému se snažila porozumět následujících 17 let. Spolupracoval. Ne s nadšením, ne z ideologie, ale ze strachu, a tento rozdíl, věděla, historie jen zřídka uznává. Poskytl jména. Nemnoho a neochotně, ale ta jména měla pro rodiny, které je nesly, význam. Jedna z těchto rodin byla jeho. Na začátku o tom nevěděla. Věděla jen, že ji k němu přitahovalo něco, co ji zneklidňovalo, že jeho trpělivost jí připomínala svět před válkou, kdy pomalost byla ještě ctností. Věděla, že když mluvil o své rodině, o sestře v Cordobě, o matce, která zemřela dřív, než ji stačil dostat z Evropy, o otci, kterého popisoval jen jako někoho, komu se to nepodařilo, byla v něm bolest tak stará, že se usadila v jeho postoji, stala se strukturální, nosnou. Ten druh bolesti poznávala. Celou svou vlastní architekturu vybudovala kolem té své. Padli do sebe tak, jak to lidé dělají, když se oba snaží tomu zabránit, postupně a pak najednou. Společná večeře po pozdním jednání. Procházka podél Costanery v neděli, kdy řeka byla stříbrná a město se zdálo být zavěšené. Dlouhé rozhovory o knihách, o hudbě, o tom, co znamená patřit k místu, které se změnilo k nepoznání. Řekl jí, že odešel z Grazu v 16 a už se nikdy nevrátil. Řekla, že tomu rozumí. Řekla to tak tiše, že se na ní dlouho díval a řekl, věřím ti. Když ji poprvé políbil, bylo to před kinem, které promítalo film, na který si ani jeden z nich později nedokázal vzpomenout. Bylo to krátké a záměrné a následovalo ticho tak plné významu, že musela odvrátit pohled. Byla vyděšená.
Ne z něj, ale z toho, co začínala cítit, že mu dluží. Dopis dorazil ve čtvrtek v červnu. Přišel od badatele z paměťového institutu v Ženevě, který katalogizoval válečné dokumenty nedávno uvolněné z rakouských obecních archivů. Dopis byl adresován jemu na ambasádu, označen jako osobní. Náhodou toho rána třídila poštu. Nepřečetla ho. Poznala hlavičku institutu a pochopila, s jistotou, která jí projela jako studená voda, přesně, jaký druh informací obsahuje. Položila ho na jeho stůl a šla se postavit k oknu, podívala se na ulici pod sebou a pomyslela si, tohle je ten okamžik, ke kterému běžím od chvíle, kdy jsem opustila Vídeň. Dopis si přečetl sám. Jeho tvář uviděla až odpoledne, když ji přišel najít do místnosti s dokumenty. Byl velmi nehybný takovým způsobem, jakým lidé bývají nehybní, když se snaží udržet něco velkého na uzdě. Řekl, že mu institut poslal jméno jeho otce. Jeho otec nebyl v roce 1938 zatčen, jakým jeho matka vždy říkala. Byl udán. Anonymně ale existovaly záznamy, částečné záznamy, o jménu spojeném s archivem, který informace poskytl. Jméno, které ona nesla, dokud nepřekročila Atlantik a neodložila ho jako kabát v létě. Vyslovil to jméno nahlas, aniž by věděl, co pro ní znamená. Řekla, znám to jméno. Hodiny, které následovaly, byly nejhorší v jejím životě a její život neměl o kandidáty nouzy. Řekla mu všechno. Neklidně, nečistě, ale roztříštěným způsobem, jakým přichází pravda, když je příliš dlouho zadržovaná, po částech, s mezerami, s hanbou, která vyplouvala na povrch na místech, kde ji nečekala. Řekla mu o svém otci. O tom, co udělal. O tom, proč utekla a před čím utekla a proč strávila 17 let budováním ženy, která nenesla žádnou stopu po dívce, která seděla u otcova stolu, zatímco pro jiné lidi svět končil. Řekla mu, že nevěděla, kdo je, když přijala místo. Řekla mu, že to pochopila postupně, příliš pomalu, příliš pozdě a že v době, kdy pochopila souvislost, už byla do něj zamilovaná a že si říkala, že to není důležité, že je to minulost, že mrtvé nelze vrátit zpět a že teď, když to říká nahlas, si uvědomuje, jak obludně to zní. On ji poslouchal, aniž by ji přerušil. Když skončila, dlouho nic neřekl. Pak řekl, že potřebuje přemýšlet a odešel a ona zůstala sedět v prázdné místnosti s dokumenty, zatímco odpolední světlo pohasínalo a pochopila, že konečně, ve svých 36 letech, už nemá kam se schovat. Ten den ani následující se nevrátil. V pátek ráno podala výpověď. Balila svůj byt po částech, tak jak se to naučila během války, metodicky, bez sentimentu, každý předmět jednou vzít do ruky a rozhodnout. Zarezervovala si plavbu do Montevidea. Řekla si, že je to správné, jediné možné a že jeho mlčení je samo o sobě odpovědí. A v přístavu v neděli, v tu samou neděli, kdy se před 3 týdny procházela s ním podél řeky a poprvé po letech si pomyslela, že by si možná zasloužila někde zůstat. Ano, bylo chladné a šedé a voda voněla dálkou. Na svou jedinou dobrou tašku, své dokumenty a tu zvláštní prázdnotu, která přichází, když se člověk rozhodne přestat cítit. Přišel branou na konci mola 12 minut před plánovaným nástupem na její loď. Nebyl klidný. Zjevně nespal. Vypadal jako člověk, který strávil 3 dny v místnosti s něčím, co nedokázal vyřešit a který se nakonec, po vyčerpání všech ostatních možností, rozhodl přijít a říct to nahlas. Řekl, že tam není proto, aby jí odpustil, že odpuštění není něco, co se stane během jednoho rána v přístavu. Řekl, že tam je proto, že strávil 3 dny pokusy vytvořit verzi budoucnosti, která by ji nezahrnovala, a zjistil, že každé verzi, kterou vytvořil, něco podstatného chybí a že to, co chybělo, mělo její tvář. Řekl, že smrt jeho otce nebyla její vina. Řekl, že volba jejího otce nebyla její volbou. Řekl, že předtím 17 let utíkala a že útěk, i když je pochopitelný, není to též co spoluvina a že potřeboval 3 dny, aby pochopil ten rozdíl a že ho mrzí, že mu to trvalo 3 dny a že ji prosí bez jakékoliv té vyrovnanosti, která ho měla profesionálně definovat, aby na tu loď nenastupovala. Stála s taškou u nohou a dlouho se na něj dívala. Myslela na svého otce. Myslela na archiv. Myslela na všechna jména, která nosila, i na to, s jakým se narodila, i na to, které si možná jednou zvolí nést dál. Řekla, nevím, jak neutíkat. Dělám to tak dlouho, že si nejsem jistá, jestli si ještě pamatuji, jak vypadá zůstávání.
Řekl, já vím. Přijdeme na to. Vzali se až o 2 roky později. Trvalo to, než byly závěry institutu řádně zaznamenány, než se o bolesti začalo mluvit místo toho, aby se jen nesla, než mu dala celý příběh nejednou, ale po částech během mnoha večerů, přidávajíc detaily, jakmile to důvěra dovolila. Nebylo to pro něj snadné. Týdny, kdy se tíha toho, co mu řekla, znovu usadila mezi nimi a oba si museli znovu zvolit, že zůstanou přítomní, místo aby se stáhli. Zapsala se do postgraduálního programu archivních studií. Nebylo to pokání, dbala na to, aby to nazvala jinak, závazkem. Způsob, jak pracovat s dokumenty, místo aby se před nimi skrývala. On přijal trvalé působiště v Buenos Aires, což překvapilo jeho kolegy, kteří očekávali, že se vrátí do Evropy. Překvapil tím i sám sebe. Ale město se teď stalo něčím jiným. Stalo se místem, kde byla ona. Ráno v den jejich svatby při civilním obřadu, kterého se zúčastnila jeho sestra z Cordoby a 2 kolegové, kteří se stali skutečnými přáteli, mu podala malou obálku. Uvnitř byl dokument, který získala z institutu v Ženevě, žádost o přeložení, kterou její otec podal v říjnu 1938, týden po udáních, s žádostí o přidělení do venkovského okresu daleko od města. Žádost byla zamítnuta. Ale spis existoval, muž, který se příliš pozdě a příliš neúčinně snažil odčinit to, co udělal. Nebyla to spása. Byla v tom jasná, když to vysvětlovala. Ale byla to pravda a rozhodla se, že pravda stojí za to mít, i když je jen částečná. Držel dokument dlouho. Pak ho opatrně přeložil a vložil do vnitřní kapsy saka a vzal ji za ruku. Venku bylo Buenos Aires hlučné a jasné a lhostejné tak, jak města bývají, aniž by od nich cokoliv konkrétního vyžadovalo, bez slibů. Ta byla někde na východě, stříbrná v pozdním dopoledním světle. Šli k ní bez spěchu, což pro ně bylo nové, to nespěchání, pocit, že existuje místo, kam jít a že tím místem je jednoduše tady, s ním, v nedokončené a nedokonalé přítomnosti. Poprvé po 17 letech se neodkláněla od něčeho. Šla někam. Líbila se vám dnešní příběh? Zůstaňte ještě chvíli. Napište do komentářů, z jakého města sledujete. Dotkla se vás tato zpráva? Máte nápady na další příběhy? Podělte se o ně, mohou se stát dalším videem. Dejte like, pokud pro vás tato zpráva něco znamenala. Odebírejte, abyste nepřišli o další videa. Pokud si myslíte, že by někdo ocenil tuto zprávu, sdílejte ji. Podívejte se na odkazy v popisu, pokud chcete podpořit kanál. Děkujeme, že jste byli s námi. Uvidíme se v dalším videu.